Takže ahoj, tady Rodav a já vás všechny statečně zdravím u měsíční chvástačky za říjen 2014. Máte naprostou pravdu, vracíme se poměrně do historie, zpátky do roku 2014, protože já jsem se školou snažila být co nejvíc aktivní, ale prostě nebylo to úplně podle mých plánů. Takže mám nějaké resty ještě z minulého roku, ale to nevadí, všechno to doděláme a já vám za říjen ukážu 20 knížek, které jsou strašně super a těším se, až vám je ukážu. Takže se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrého a můžeme jít na to. Jako první 4 knížky bych vám ráda ukázala takovou sérii. A vypadá to teda takhle, jo. Je to docela těžké a je to série Cizinka. Já myslím, že tuhle sérii nemusím moc dlouze představovat, protože pokud neznáte knihy, tak možná vám něco říká seriál, který je teďka podle mě, to jsem si tak koukala, docela dost populární. A já vám teda ukážu takhle první díl. Je to, podívejte, jo, je to fakt jako bychle. A když se na to koukne, tak ta kniha vypadá nádherně. A z této série, z těch prvních 4 dílů, 5. díl doma ještě nedáme, i když už se dá koupit, ale to je teďka to nové vydání, tak v podstatě já jsem si myslela, že tuhle sérii už neseženu. Ale potom se na mě štěstí usmálo a objevila jsem obchod, kde byly ty knihy ještě skladem, což mi udělalo strašnou radost, takže jsem si všechny hnedka koupila. Takhle vám ukážu ještě další díly, tady je Mořeplavec, ten je do takové jako do takových světlejších barev, ten je taky moc pěkný. Tady Modrá báška v Jantaru a ještě Bubny podzimu. Všechny ty 4 knihy jsou moc krásné, Cizinku rozečetla mamka a nedočetla jí, což mě celkem překvapilo, protože jsem si myslela, že by to mohla být taková nová Barbara Erskineová, že se prostě do toho mamka začte a teď je tam to cestování časem a že se nepustí, ale úplně jí to nesedlo, ale je taky pravda, že ona to četla v takovém období, které bylo takové trochu těžší, takže třeba když si to vezme o pár měsíců později, tak se jí to už líbit bude daleko více. Takže to byly první 4 knihy, které mi teda udělaly radost, protože jsem si myslela, že už ani v naší knihovničce nebudou, tak je fajn vidět, že někdy se ten život úplně jinak, no, nakonec dopadne všechno někdy jinak. Jako další knihu tady mám knižku Milenka mého muže, která je teda od Domina. Tuhle knižku už mamka četla a líbila se jí, ona si sice myslela, že by to mohlo být třeba trochu thriller nebo něco takového, že by to mohlo mít i špetku napětí, ale nakonec říkala, že to je legrace a že je to spíš takový román pro ženy, takže se na tu knižku takhle teďka koukněte. No, je to o tom, v podstatě tak napsané, zjistíte, že je vám nevěrný. Odkráčíte středem nebo začnete bojovat, takže taková fajn kniha. Další tady mám knihu, kterou jsem pro změnu četla já a je to Srdce Sahary od českého spisovatele Aleka Palmera. A tahle kniha je pěkná, je taková dobrodružná a odpočinková. Není to vyloženě nic převratného, že bych třeba z toho byla tak nadšená, jako dám příklad z Jamesa Rollinse, protože to bylo takový trošku, já tomu říkám, že je to náš český James Rollins. Ale myslím si, že autor má moc hezky našlápnuto a že píše fakt takové hezké, dobrodružné příběhy. Potom tady mám další knihu, kterou jsem taky četla a od které teda hrozně jsem se na ní těšila. A je to Hladový oheň, což je tedy druhý díl Vraní dívky. A no tahle kniha, tahle knížka má takovou zajímavou obálku. A tahle knížka je taková, asi bych to řekla tak, že mě překvapila. Byla napsaná v podobném duchu jako první díl, ale zároveň byla jiná a zároveň musím říct, že na rozdíl od Něničky jsem tam měla taková místa, kdy ne, že jsem se vyloženě nudila, ale úplně jsem u toho nebyla, že bych se nemohla odpoutat. Takže bylo to fajn, ale možná trošinku zklamání u mě bylo. Ale ta smrt, kdy jedna žena umře tím, že se udusí psími hovinky, tak to mě teda na to nezapomenu. Další kniha, kterou opět četla mamka, je kniha Manželovo tajemství, určitě kniha, o které jste slyšeli, protože bych řekla, že to je jeden z takových těch jako top titulů, který asi neunikl nikomu. Knižka je opravdu nádherná, fakt jako krásná. Moc se povedla, ještě takhle koukám, že tady vzadu je takhle motýlek, to je taky moc pěkné. A tohle knihu teda četla už moje mamka a ne, že by z toho byla vyloženě zklamaná, ale překvapilo jí to, ona si myslela, že to bude thriller, ale v podstatě je to příběh několika žen a ona říkala, že to je spíš tak jako román pro ženy, že se jí to jako líbilo, ale prostě nebyl to ten mrazivý thriller, jak si myslela. Takže
to taky, až to budu číst, jakože určitě se k téhle knize dostanu, k těmhle všem se dostanu, tak se na to budu muset trošku jako připravit, že to není mrazivý thriller, ale že to je spíš jako tak román pro ženy. Zároveň všedních dnů od Nory Robertsové. Nora Robertsová píše: my od ní kupujeme dva druhy knih, buď thrillery, anebo takové romantiky. A tohle je teda určitě spíš taková romantika. Ale my jsme si tuhle knihu koupili proto, že hlavní hrdinka si otevře knihkoupectví. A prostě to je tak nádherné. Kdo by, jaký knihomol by si nechtěl otevřít knihkoupectví? Já bych z toho byla úplně jako nadšená, kdybych si ho mohla otevřít. Takže z tohoto důvodu jsme tuhle knížku koupili, zatím ji nečetl nikdo. Každopádně si myslím, že to bude taková prostě odpočinková četba na relax, když budete chtít vypnout. Tak další kniha, kterou tu mám, je taková moje srdcovka už teď. A docela mě štve to světlo, protože ono chvilku svítí sluníčko, chvilku zajde sluníčko, no aby se v tom člověk vyznal. Ta kniha je tedy Vzkaz vláhy od mého milovaného Nicholase Sparkse. Nedávno byl film v televizi na Slovákách, protože já se strašně ráda koukám na slovenskou televizi, tak vím, že tam byl, mám pocit na doma. A já jsem měla takovou chuť se na to podívat, to byste ani nevěřili, ale řekla jsem si, ne až po knize. Každopádně, když jsem viděla tu reklamu, tak jsem věděla, že se mi ta kniha bude líbit. Takže krásná kniha s filmovou obálkou. Já si myslím, že to bude úžasný příběh, protože jako fakt, co jsem zatím četla od Nicholase Sparkse, tak to bylo úžasné. Je pravda, že Zápisník jedné lásky byla na mě taková trošku až moc velká slaďárna, že ten film se mi líbil trošku možná i víc než ta kniha. Protože byl takový víc jako rozvinutý, ale jinak všechny knihy od něho miluju, takže i na Vzkaz vláhy se moc těším. Otevřené manželství, to je kniha, která je taková hodně diskutabilní, protože my jsme si ji koupili z Baxu, v podstatě jsme si ji vybrali podle anotace a potom se do ní mamka začetla. A když to řeknu jako slušně, tak je to porno. Je fakt jako, je tady nějaký příběh samozřejmě, ale to v podstatě o tom, jak dvě manželské dvojice se nějak vymění životy, nebo prostě zamotají se vztahy čtyř aktérů a je to kniha velmi taková otevřená, já jsem si četla kousek a úplně jsem valila oči, co nového se nedozvím, takže asi tak nějak, já nevím, jestli budu číst, já na tady tohle moc nejsem, každopádně mamka ji teda přečetla. A je teda od té Stimson a my máme tuhle autorku moc rádi, my od ní máme doma hodně knížek, vidím asi 4 knihy od ní ještě máme doma. Každopádně myslím, že tahle kniha docela překvapila nás všechny, protože jsme nečekali, co to nakonec bude, ale tak jednou za čas, proč ne? Tak, teď se podíváme trošku na thrillery, mám tady Zabijáka od Kellermana, tuhle knihu pro změnu četla moje babička, to mám tak dobré, vždycky můžu říct, za co četla, jak se mu to líbilo většinou. Takže moje babička tuhle knihu už má za sebou, ona má Kellermana moc ráda, protože v podstatě v těch jeho knihách jeden a ten stejný vyšetřovatel, Alex, ano Alex. A babička toho Alexe má strašně ráda. Každopádně říkala, že tahle kniha, my jsme taky k ní přistupovali v podstatě tak, že to bude mrazivý příběh. A babička byla trošinku zklamaná z toho, že mi říkala, že nakonec to bylo spíš jako takové hodně vyšetřovací, taková detektivka, no, že to nebyl vyloženě thriller, ale jako líbilo se jí to. Líbilo se jí to, akorát to není úplně, je tam hodně jako toho vyšetřování. Další pro nás taková docela toužhavá kniha je tady Sběratel kůží od Jeffreyho Deavera, což je druhý díl Sběratele kostí, kterého teda taky máme doma. No a mamka udělala tu blbost, že ona si prostě vzala Sběratele kůží a nečetla Sběratele kostí. Tím pádem tenhle díl ji naspoileroval ten první díl, který tím pádem už asi číst nebude, protože ona nečte knihy, u kterých ví, kdo je vrah nebo jak to skončí. Takže prostě moje mamka trdlo největší. A knížku teda přečetla a líbila se jí, ale opět na její poměr tam bylo až moc vyšetřování. Každopádně já se určitě do téhle série chci taky pustit. Tady ten vrah je docela brutální, on v podstatě ty oběti zabíjí tak, že jim jakoby vytetuje do těla jed, jestli se nemýlím. No, kniha je to poměrně tlustá a právě od tady téhle knížky se nám stala věc, že nám přišla natržená, protože někdo z Baxu to všechno nacpal do jedné malé krabice a prostě když jsem to otevřela, tak jsem zjistila, že tady je trhlá, takže je teď zalepená izolepou. A docela mě to jako naštvalo, no, tak doufám, že už to nebude opakovat. Tak a už tam takhle chybí jen takováhle hromádka a už to máme za sebou. Vykoupení ohněm od Virginie Andrewsové. Tohle je třetí díl, tady to vlastně můžu ukázat.
třetí díl květu z půdy, takhle květy z půdy a ještě lístky do větru, to je druhý díl, první, druhý. No a já abych vám řekla, tak já jsem tuhle sérii ještě nečetla, ale už taky miluju, protože vím ten námět, vím pár spoilerů, nebo spíš hodně spoilerů, bohužel. Protože jsme si tak o tom povídali s mamkou a musím říct, že tahle série je naprosto úžasná a já se fakt strašně těším, až se do ní začtu. Teď v lednu vyjde čtvrtý díl, potom v březnu vyjde pátý díl a MOBA bude vydávat další pentalogii od celé autorky, což mi teda udělalo strašnou radost, protože je fakt skvělá. No, takže asi tenhle, jo, takže máme radost samozřejmě. Tahle série má nádherné obálky. A mamka z těch knih, ona už jednou četla, ale i když je teďka čte po druhé, tak se do toho úplně ponořila a je z toho hotová. Další kniha, kterou tu mám, je Pekáč Buchet od Kateřiny Petrusové, což teda byl pro mě recenzní výtisk a stala se mi u toho úplně skvělá věc, že jako, jo, mi takhle vypadaly listy, ahoj. Což mě teda docela naštvalo, protože jsem potom zjistila, že nejsem jediná, kdo to takhle měl, takže asi se ta kniha nějak špatně slepila, nebo já nevím. Každopádně, co se týká přímo téhle knihy, tak rozhodně není špatná, je to spíš taková odpočinková, relaxační. Každopádně z téhle knihy bych řekla, že jsou všichni úplně strašně moc nadšení a já úplně nejsem, jakože bych řekla, že to je nejlepší kniha a úplně bych z toho skákala jako ostatní. Takže v tom jsem taková trochu divná, že prostě cítím, že vybočuju z toho proudu, a protože tahle kniha byla fajn, ale pravda, že ten konec mi moc nesedl. A tak je pravda, že v podstatě ta knížka je taková jednodušší. Ale jo, bylo to fajn, pobavila jsem se u toho, jenom prostě z toho nejsem tak strašně moc paf. Kořist od Andrewa Fukudy, moc pěkná kniha, druhý díl Honu. Já jsem na ten třetí díl strašně zvědavá, protože ta kořist to skvěle zase jako nastartovala znovu, protože já jsem si ten Hon moc nepamatovala. Ale po téhle knize už prostě potřebuju třetí díl, protože nikdy bych nevěřila, že se mi bude tak moc líbit jako série o upírech, protože série jako třeba Vampirská akademie, to u mě skončilo vlastně, že už ji ani nemám doma, dala jsem ji na knižní sraz, protože mi to tak nepohltilo jako všechny ostatní. Ale musím říct, že tahle série si mi líbí moc a jsem zvědavá, jak to bude pokračovat. Ostrov tisíce pramenů od knižního klubu, což je nádherná kniha už takhle. My máme doma jednu portugalskou ságu a tohle je další sága. A je to sága z Karibiku. A já myslím, že to samo o sobě je dost takové atraktivní a lákavé prostředí. Takže já se hrozně těším, až se do toho ponořím, protože už asi víte, že já úplně miluju ságy. Já miluju knihy, co se odehrávají v průběhu několika let. Což tak je vlastně i Květy z půdy, že se odehrávají v průběhu několika let. Já to tohle úplně miluju, když třeba můžu s někým prožít celý jeho život. A tohle taky hodně často bývá u mé milované Barbary Erskineové a dneska se zase vykecávám, to je strašný. Takže se na to hrozně těším, protože ságy to je moje. Já když s někým můžu prožít několik let, tak to je úplně super. To je pro mě úplně jako potěšení. Takže se na to moc vydává, určitě až budu mít pořádný čas po maturitě, tak se do toho zakousnu. Další kniha, kterou jak jsem se tak koukala, tak jsou na ní takové spíš rozproplné názory. Takže to je Dokonalá chuť a nepěk sníst svého manžela. Kniha od Domina, která mě prostě strašně překvapila svým designem, protože ona je úplně jiná. Jo, ona má takovéhle strany, takové barevné strany, je taková, celkově bych řekla, že ta kniha je taková menší a je krásná. No, a tady tohle, jo, brilantní a doslovná pitva manželství. A já vím, že strašně moc lidem vadí v podstatě ten námět, že ona zabije a postupně jí svého manžela. Jenomže já od toho čekám opravdu britský humor. A já jsem zatím takhle žádnou takovou knihu nečetla, takže jsem na to opravdu zvědavá a musím si to přečíst. Nevím, jak se mi to bude číst, protože ta kniha je opravdu jiná než ostatní. Ale vidím, že jako je moc pěkná, no. Opravdu ten design je úplně úžasný. Takže na tuhle knížku se moc vydává, zatím ji od nás nikdo nečetl, takže nemůžu to nějak k někomu přirovnat. Ale mohlo by to být fajn, já se na to opravdu těším. Předposlední kniha za říjen je tedy Bílý tesák od J.K. Landona. Tohle je klasika,
kterou třeba my bohužel nemáme u maturity v povinné čerpě. Ale pokud ji tam máte, tak rozhodně neváhejte a dejte si ji tam, protože ta knížka se mi strašně líbila. Určitě ji zařadím i do nejlepších knížek za rok 2014, což teda nevím přesně, kdy to video bude, protože teďka ve škole mi před tou maturitou začne úplný teror. A já se toho fakt bojím a netěším se na to, ale... jo, takže nevím, kdy to bude to video, ale rozhodně do konce roku 2015 bude, to vás určitě uklidní. Ne, dobrý. A tahle knížka je opravdu krásná. Já jsem se do toho příběhu zamilovala a strašně mě potěšil ten konec, protože byl jiný, než jsem čekala. A zkrátka je to úžasný příběh. No a poslední knížka Zaříjen, jste zvědaví? Je kniha, kterou taky jsem se koukala, že docela dost lidí čte. A já se na ní hrozně těším mimochodem. A je to tady Obuvníková žena, nádherná velká kniha, která je fakt boží, protože každá kapitola je zároveň napsaná v italštině. V češtině teda samozřejmě, jinak bych tomu nerozuměla. A ta knížka je krásná, opravdu je krásná. Opět by to mohl být příběh, který se odehrává v průběhu několika let. Což jsem fakt zjistila, že je moje mega slabost tady tohleto. A strašně si to užívám. Je to příběh o lásce, je to příběh dvou lidí a ta kniha je krásná. K té knize tu celou dobu, co ji máme doma, k ní mám opravdu úctu, protože je nádherná a taková vznešená. Takže to by bylo všechno za tenhle měsíc, určitě mi napište, jaké knihy máte vy a jaké, jestli si to ještě pamatujete, jaké máte Zaříjen. A já jsem ze všech tady těchhle nadšená, mám z nich obrovskou radost, protože jsou krásné a úžasné a takže jsem za ně moc ráda. Takže se mějte hezky a uvidíme se zase u příštího videa.